My jsme přijeli dobrovolničit a na 3 měsíce první, před 4 lety. A když jsme po 3 měsících odjeli domů, tak nás to stáhlo zpátky. Udělat něco s tím, co jsme viděli. No. My, když jsme přijeli, teda, tak jsme koupili pozemek se školou. Snažili jsme se najít místo, kde lidi potřebují vzdělání, kde není dostatek škol postavený. A ne všude chtějí bělochy. Takže většinou jsme si sedli s komunitou a vůbec jsme se zeptali komunity, jestli nás tady chtějí. Když jsme přijeli tady, tak lidi byli hrozně vlídní a cítili jsme, že to je místo, kde můžeme začít. Yes! Škola neměla okna, dveře, tam nebylo vůbec nic, byla to jenom holé cihly a postupně jsme začínali hledat sponzory. Já musím hrdě říct, že 80% lidí je z Česka a ze Slovenska, kteří pravidelně posílají peníze každý měsíc. Ať už je to v podobě adopce na dálku, kde sponzorují nějakého studenta. Za zahraničí jdou spíš ty větší částky jednorázový, jednou za rok, dvakrát za rok, kdy to jde čistě teda na stavbu. Ale když chceš se někam dostat, když máš nějaký cíl, aby to fungovalo v budoucnu, potřebuješ neustále něco zlepšovat. Škola ti nestačí, potřebuješ hřiště, potřebuješ nějakou komunitní budovu, kde se setkáváš s dětma nebo s učiteli, potřebuješ ubytování pro učitele. Pořád se dá něco zlepšovat. V současné době mám základní školu, máme okolo 300 dětí, kteří chodí do školy od pondělka do pátku. A v neděli máme nedělní školu pro malé děti. Máme otevřenou 1., 2. a 3. třídu, takže nepotřebujeme tolik učitelů. Takže 5 zatím. 50% je místních dětí, které dochází 20 minut, půl hodinky. A půlka chodí tak hoďku a půl pěšky. My máme rádi, když si děti ve škole hrajou, takže 50% těch předmětů je formou hry. Matika, psaní, čtení, tělocvik, angličtina. A pro ty vyšší ročníky máme navíc různé předměty, zeměpis, geografie, hudební výchovu, kde máme teda zatím lokální bubny, tance, kde se můžeš tancovat, od lokálních tanců až po různé mimické tance, výtvarnou výchovu. Chceme, aby prostě ukázali veškerou kreativitu, kterou mají, aby se trošku odreagovali. Všechno v angličtině. Když skončí 7. třídu, a tak dělá zkoušky. Takže my si většinou s všema rodičima sedneme, máme meeting společně a vůbec se jich ptáme, co by chtěli ty děti dělat. Máme meeting společně s dětma, co by oni chtěli dělat. Je to různý, záleží na dítěti. Děti, které mají dobré akademické výsledky, tak jsou poslané na střední školu do města. A některé děti jsou poslané naopak na pracovní kurzy, na truhláře, na mechanika, na svářeče. Ne každý má finance na to, aby mohl být ve škole. Většinou, když rodiče přijdou a chtějí, aby jejich děti byly ve škole, tak dítě musí absolvovat zkoušky u nás, aby jsme věděli, do jaké třídy to dítě můžeme dát. Protože většina rodičů má 8-10 dětí a ne každý se dostane do školy, takže většinou oni si vybírají, které dítě půjde do základní školy. Máme 85 dětí sponzorovaných v současné době, ti neplatí nic. Těm rodičům musí koupit uniformu a boty a základní věci, aby aspoň něco museli platit. Od 1. třídy do 4. třídy to je kolem 1500 korun, 5., 6., 7. tam je to 2000 korun za 3 měsíce. Děti mají 3x denně teplé jídlo, mají ovoce, zeleninu, veškeré učebnice na každý předmět, pastelky, tušky, propisky, gumu, strouhátka. A základní lékařskou péči, když mají malárii, tak je pošleme do nemocnice a zaplatíme na malárii. Rodiči dostávají každý rok moskytiéry a filtry na vodu. Podle mě to má smysl. Kdyby to bylo zadarmo, tak ty rodiče se nenaučí se platit, protože oni mají jinak stanovené priority. Vzdělání v Česku není placené, takže každé dítě má nárok jít do školy. Tady to nikdo nekontroluje. Rodiče nedostávají dávky. Když jsi ve vesnici, tak ty rodiče nemají nic. Mají možná banány někde za domem a fazole na poli, ale ty děti do školy nepošlou.
jsou pracovní sílou, zůstanou na poli a to jsou jejich priority. My se snažíme ty priority trošku změnit, aby ty rodiče měli méně dětí, ale naopak, aby je poslali do školy, aby měli nějakou šanci v budoucnu. Mezi 6:30 a 7:30 raní už tady uvidíte děti sedět na schodech. Oni se snaží utéct ráno brzo z domu, aby je rodiče nevzali sebou na pole. Do školy oni chodí, s tím problémy nejsou. Klasický problém je, že roztrhnou uniformu, nebo že se vyválejí v blátě kluci, nebo hodí fotbalový míč a prasknou ho pod autem, nebo se pobijou. Polovina lidí ti řekne, že škola je dobrá, polovina ti vždycky nějakým způsobem ohaní, protože já nejsem z jejich komunity, takže některý lidi si myslí, že já to tady dělám pro peníze. Všichni, kdo pracují vlastně pod Change Tomorrow organizací, jsou dobrovolníci. Aby jsme si něco vydělali do budoucna, postavili jsme chlív tady na pozemku a máme 100 prasat. Místní dělají většinou biznes tak, že na tom ztratí, protože to neznají, jo? Protože oni nejsou vzdělaní. Máme projekt pro ženy, kde máme 85 maminek, které školíme, jak mají začít s biznesem, učíme je, jak ten biznes dělá, učíme farmařit a učíme anglicky a psát a počítat. Oni ví všichni, že jsem z Česka a když se zeptáš dětí, podle mě, tak tě řeknou hlavní město a prezidenta. Protože když chodí okolo, tak a říkají lidem, odkud jsme já a Johnny. My name Lukan Gerard. They are from Czech. They come here to help our parents to pay school fees. My name is Natabada Finsis. I think they are wife and husband. They speak well English and they speak it faster. My name is Kamuga Aaron. They are so lovely. They are so helpful in everything because they gave me sponsorship. Po 4 letech si prostě zvykneš a na ten režim, že ti prostě nic nechybí. Takže bych si dala čokoládu a dobrý pivo, tak jak v Česku. Ale to tady nekoupím. Že by mi něco vyloženě chybilo a musela bych proto jet domů, nebo hodil bys nám teda projektor. Jinak veškeré pomůcky školní, které lidem prostě sedí doma, od voskovek a pastelek a fixek, které tady jsou docela drahé, chceš koupit kvalitní, které se to prostě vždycky využije každý den v praxi. Já si myslím, že my se tady vidíme na dalších 10-15 let, my jsme tady šťastní. A jednou za rok bychom teda chtěli domů, aspoň na 2 měsíce asi trošku odpočnout. Podle mě domov není o místě, ale o lidech. A doma je pro mě doma. Mám tam lidi, které miluju a které mi chybí. A to je pro mě domov. No. Smyslem mého života je, aby každý okolo nás měl šanci k dobrému vzdělání a šanci v životě.